Jelikož nám opět začínají ságu o Harrym Potterovi vysílat v televizi, řekl jsem si, že by nebylo špatné se pokusit alespoň k některým dílům vydat tematická videa. Navíc prvnímu dílu Harry Potter a Kámen mudrců už jsem se ve videích nevěnoval poměrně dlouho. A tak se mi v hlavě objevila myšlenka, kterou si můžete přečíst v názvu videa. Jak to, že Brumbál neodhalil Quirrella? Nebo snad věděl o tom, co dělá a nechával tomu volný průběh? Tomu se budeme věnovat v dnešní Potterově hodince. Jako vždy, než se pustíme do dnešního videa, chci poděkovat všem členům, kteří finančně podporují tento kanál a jejich jmenný seznam najdete na konci videa. Stejně tak chci poděkovat všem, co od minulého videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Pokud se vám video bude líbit, byl bych moc rád, kdybyste dali odběr a případně like tomuto videu, abyste mi ukázali, že máte rádi tvorbu o světě čar a kouzel. Teď už se pojďme pustit do dnešního tématu. Quirinus Quirrell se narodil pravděpodobně roku 1967 do smíšené rodiny. Nevíme přesně, který z rodičů byl mudlovského původu, avšak u jednoho z nich to tak 100% bylo. Za to je ale jasné, že v 11 letech nastoupil na školu čar a kouzel v Bradavicích, kde byl zařazen do Havraspáru. Celkem po právu. Byl poměrně inteligentní, ovšem jeho výkony často limitovala nervozita a nejistota, kterou oplýval. Nikdy se nedokázal úplně prosadit mezi rovesníky a byl tak spíše přehlížený, což doufal, že se v budoucnu změní. I proto se začal velmi zajímat o černou magii, i když jen teoreticky, na rozdíl od velké části studentů, o kterých víme, že ji i praktikovali. Během studia mu paradoxně byla oporou Minerva McGonagallová, která viděla, že by skutečně mohl své nadání využít lépe. Quirinusovi se ale podařilo absolvovat zkoušky NKU a následně i ovce celkem bez potíží a stálo před ním rozhodnutí, kam se posunout dále. Jak už jsem říkal, co se týče teoretických znalostí, byl velmi schopný a opravdu po právu později učil. Nicméně samotné mávání hůlkou a praktické využívání svých znalostí v tom se mu až tak nedařilo. Nakonec dostal místo v Bradavicích jako učitel studia mudlu. K tomu měl samozřejmě výhodu, když měl jednoho z rodičů mudlovského původu a tak měl celkem přehled o tom, jak tento svět funguje. Podle všeho ho v tom také inspirovala i jeho mentorka McGonagallová, bez které by se zřejmě nikdy profesorem nestal. V této funkci pak setrval od svého nástupu až do roku 1990, kdy došlo k jeho osudné výpravě do zahraničí. A teď už se vlastně dostáváme blíže k dnešnímu tématu. Albus Brumbál umožnil profesoru Quirrellovi, aby si udělal roční v uvozovkách dovolenou, aby nabyl zkušenosti v oblasti černé magie a následně mohl obranu proti ní vyučovat. Zřejmě ale netušil, že by jeho učitel mohl narazit na zbytek duše pána zla, k čemuž skutečně došlo. Quirrell byl naivní, toužil poznávat vše, k čemu se v oblasti magie ještě nedostal, a tak ho vidina poznání Voldemortova částečného skonu velmi fascinovala. Mohl tím na sebe upozornit, že to právě on dokázal najít největšího nepřítele ministerstva. Jednoho dne tak skutečně narazil na temný stín, který zbyl z nejobávanějšího kouzelníka poslední doby. Ale místo toho, aby tak byl tím, kdo pána zla vypátral a napomohl k znepříjemnění už tak vážné situace lorda Voldemorta, podlehl jeho vlivu. Víme, jak dokázal být Dobradl přesvědčivý za svého života a nic toho nestratil ani v této nicotné existenci. Přesvědčil mladého čaroděje, že jedině on je jeho pánem, že díky němu se stane váženým, bude navždy ušetřen posměchu a narážek na jeho osobu, kterého sužovali za studia i po něm, a že se mu dostane neochvějného vděku pána zla, když mu pomůže. Voldemort tak situaci využil a stejně tak Quirrella. To se samozřejmě začalo projevovat na jeho chování a později i vzhledu. I Hagrid po prvním Harryho setkání s Quirrellem řekl, že dříve býval celkem normální, dokud jen studoval teorii. Proslýchalo se ale, že při svých cestách v Albánii narazil na upíry, měl problém s nějakou ježíbabou a to na ně mělo zanechat jasné následky. Bohužel to bylo něco trochu jiného. Těchto změn si nepochybně musel všimnout i Albus Brumbál, stejně jako jeho nové pokrývky hlavy turbanu. Jak víme, Quirrell ho nosil z jasného důvodu, avšak tvrdil, že ho dostal od jakéhosi afrického panovníka za to, že jeho říši zbavil oživlé mrtvoly, která v ní řádila. Ostatních změn, tiků, koktání a prostě celkové nervozity si Brumbál ale musel jasně povšimnout. Byť samozřejmě Quirrell byl dost nervózní už předtím a žádným jako velkým sebevědomím neoplýval, rozhodně jeho chování po návratu z cest ale mohlo působit podezřele. Došlo tedy Brumbálovi, co se stalo? A pokud ano, proč nic nepodnikl? Nesmíme ale zapomínat, že Albus Brumbál sám si nebyl úplně jistý, proč a jak Voldemort v této fázi smrt překonal. Podle jeho vlastních slov měl jistotu o vitálech až poté, co spatřil deník Toma Redla. Navíc tato magie je pro většinu kouzelníků naprosto neznámá a ani ti, co ji kdy použili, nezašli nikdy tak daleko jako pán zla.
V tu dobu zřejmě nemohl Brumbal ještě nic konkrétního vědět, nicméně jasným signálem potvrzující nebezpečí bylo vloupání do Gringotovy banky. Do té doby zřejmě Quirrell kul plány, jak kámen z banky ukrást. Pokusil se o to bohužel pro něj ale těsně poté, co byl kámen po dohodě Flanella a Brumbála přesunut do Bradavic. Po tomto neúspěchu se Lord Voldemort definitivně stal součástí těla svého služebníka, aby mohl dohlížet na jeho kroky a tak ovládnout jeho mysl naplno a posílit sama sebe. Předpokládám, že Brumbál pak už tušil, že se něco děje. Potvrzuje nám to i vzpomínka Severuse Snape'a, kterou Harry spatřil téměř na konci celého příběhu. V ní se zpočátku baví s Albus Brumbál a Severus Snape právě o něm, po jeho nástupu do školy. Závěrem však zazní věta, dávejte pozor na Quirrella, ano. Je tedy jasné, že si ředitel Bradavic hrozby byl vědom už delší dobu. I proto taky nechal kámen ochránit většinou učitelského sboru. Dost možná Quirrella přizval právě proto, aby nepojal podezření, že tuší nějaké nebezpečí. Je ale otázkou, jestli Brumbál spatřoval nebezpečí v Quirrellovi nebo v Lordu Voldemortovi, který ho posedl. Samozřejmě obával se, že by Lord Voldemort mohl získat moc pomocí kamene, ale není úplně jasné, jestli tušil úplně konkrétně, jestli má tady tohoto nepřítele přímo v Bradavicích. Jak víme, Brumbál zvládal nitrospit a tak málo sebevědomého čaroděje, jako byl Quirinus, se mu jistě za normálních okolností podařilo přečíst jako knihu. Mohlo se tak stát, že z jeho myšlenek vyčetl, jak moc touží po získání kamene. Na druhou stranu, Lord Voldemort je zase dokonalý v nitrobraně a mohlo se tak stát, že Quirrellovy myšlenky se po jeho splynutí mohly stát nečitelnými. To by však bylo možná ještě podezřelejší a právě to mohlo odhalit přítomnost pána zla. Navíc bylo evidentní, že Quirrell se postupně pod vlivem svého pána mění. Mohla za to určitě nejen krev jednorožců, ale zdalo se, že den ode dne vypadá hůř. Což si Harry s Ronem a Hermionou vykládali tak, že ho Snape snad mučí, aby z něj vytáhl informace o cestě ke kameni. I toho si určitě později musel všimnout Albus Brumbál. S největší pravděpodobností to vše ale byly důsledky toho, jak duše pána zla čím dál víc ovládala tělo a mysl Quirrella. Buď jak buď, pokud o tom Brumbál věděl, proč nic nepodnikl? Bude to znít velmi zvláštně, ale podle mě vlastně věděl, že v podstatě nic nehrozí. Doufám, že to tak můžu říct, ale víme, že Brumbál byl tak trochu psychopat a sociopat. Celý jeho plán vlastně dával smysl. I kdyby o Lordu Voldemortovi netušil, věděl, že zrcadlo z Erisedu kámen před Quirrellem ukryje. Je jasné, že kdyby to byl jen jeho vlastní cíl, toužil by po zlatě, nesmrtelnosti a nejen kámen prostě najít, jak to bylo u Harryho. A pokud by platila ta druhá možnost a o Lordu Voldemortovi věděl, a já si myslím, že toto je ta správná varianta, věděl, že de facto nastane to samé. Quirrell uvidí sám sebe, jak kámen nachází, aby ho mohl předat svému mistrovi, což se ale díky kouzlu v zrcadle nikdy nestane. Navíc dal příležitost mladému Harrymu, aby se projevil. Brumbál ho celou dobu pozoroval, předal mu otcův plášť, vysvětlil mu, jak zrcadlo funguje. To nebyla náhoda. Albus také věděl, že Harrymu koluje v žilách ochrana jeho matky, která ho před zbytkem duše pána zla ochrání, a také věděl, že se nenechá přesvědčit, aby kámen Voldemortovi předal. V té době možná navíc ještě své teorii o vitálech úplně nevěřil. Možná doufal, že by tak mohl Lorda Voldemorta porazit definitivně skrze toho malého chlapce. Nebo doufal, že se mu ho podaří uvěznit. Za Harrym do sklepení ale dorazil na poslední chvíli, kdy Harry vypětím všech sil omdlal. Viděl tak, že Lord Voldemort opustil tělo svého služebníka, čímž ho připravil o život, a prchnul zpět do albánských lesů. Není tedy úplně zřejmé, jestli Brumbálův plán vyšel nebo nevyšel, každopádně se tím potvrdila pro něj teorie, že pán zla zatím asi zřejmě umřít nemůže. Harry se setkal se svým budoucím největším nepřítelem a vyvázl ve zdraví. Překonal mnoho extrémně náročných překážek, se kterými by si 11letý kluk za normálních okolností vůbec nemohl poradit. Ať už tedy Brumbál Quirrella odhalil, anebo neodhalil, je jasné, že spousta událostí v tomto ročníku nakonec vedla k poražení pána zla. Já doufám, že se vám dnešní díl Potterovy hodinky líbil. Pokud ano, budu moc rád, když si vzpomenete na začátek videa a kliknete na tlačítko odběru a lajku. Stejně tak budu rád, když se podíváte na starší videa, nebo mi případně napíšete nějaký návrh, co byste chtěli vidět v budoucím tématu, buď Potterovy hodinky, magické sedmičky, nebo prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. Hej, hej, Bradavice, škola, čar a kouzel. Kdo je mistrem fanfrpálu, kdo je mistrem fanfrpálu, kdo je mistrem fanfrpálu, ten má věčnou slávu. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola, čar a kouzel.
Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel.